Já už taky ne. Zuzana je naše kamarádka, která je dlouhodobě působí, ona nám řekne. No tak děkuju. Děkuju, Jardo. Jsem hrozně ráda, že jsem zase jednou v Praze po delší době, po velmi dlouhé době. Když jsem tady studovala, od roku 1999 jsem byla postupně ve Švýcarsku, pak v Americe, pak v Německu, nejdřív v Mnichově a teď jsem v Německu, ale v Kaiserslautern. A celou tu dobu dělám nějakou molekulární biologii a celou tu dobu se zabývám hlavně tím, co se stane, když buňky mají jiný počet chromozomů, než mají mít. Jinou genetickou informaci, než mají mít, ale nikoliv změněnou mutací, nějakou změnu v sekvenci genové, ale prostě jenom jiný počet. Dneska budu mluvit ale ze začátku o něčem trošku jiným, a to právě o té velikosti, ale doufám, že nakonec bude jasný, jak to dohromady souvisí. Takže jedna z důležitých věcí, co u všech buněk musí, teď musím ještě přijít na to, jak se to zapíná, a co u všech buněk je nesmírně důležitý, je, že během buněčného cyklu se velikost buněk zvětšuje a to je naprosto nezbytné k tomu, aby se ta buňka mohla řádně rozmnožovat. Jo, ještě bych chtěla říct, že 22 let už nemluvím o vědě česky. Jo, češtinu používám v zásadě jenom ke sdělením domácnostního typu, jako dones pivo, a zavři ty dveře a tak. A, takže jednak budou ty folie jako smíšená česko-anglická verze a za druhý možná někdy mi to bude trochu haprovat, tak mě omluvte. Vy už taky říkáte slidy, no tak to je krásné. Němci pořád ještě říkají folie, no, takže... Dobrý. No a... Takže a když přijdu jako do angličtiny, pak do němčiny, do češtiny, se nevzrušujte. A takže během buněčního cyklu se velikost buněk zvětšuje a teprve, když buňky dorostou určité velikosti, tak může dojít k překonání takzvaného startu. To znamená, ta buňka dostane v zásadě povolení k tomu, že se může rozmnožovat, protože je dostatečné množství živin v okolí, které potom můžou podporovat ten průběh celého dělení. No a aby ta buňka mohla růst a aby všechny ty fáze dělení mohly v pořádku proběhnout, tak je samozřejmě důležité, aby byly produkovány proteiny v dostatečné množství. A to je zajištěné jednak samozřejmě normálně tomu produkcí proteinu, ale co nastane, tohle už se teď nehejbe, je, že ta buňka taky zároveň replikuje DNA. To znamená, že dostane nebo získá větší množství DNA, protože zdvojnásobí množství DNA. Ta nová nově replikovaná DNA je samozřejmě taky transkribovaná a ty mRNA z toho vznikající jsou taky translatované, takže to umožní zvýšit produkci proteinu k tomu, aby ta buňka dál rostla a získala tu správnou velikost, aby jsme na konci získali buňky v dostatečné velikosti, aby podporovali další růst. Tohle je kvasinka, pučící kvasinka Saccharomyces cerevisiae. Ta se rozmnožuje asymetricky, to znamená, že jedna z těch buněk bude větší, druhá menší, ale většina buněk se rozmnožuje symetricky, to znamená, že získáváme pak v zásadě normální. Obě buňky dceřiné jsou stejně velké. To taky nefunguje. Dobře. No a co pro naši přednášku dneska je hrozně důležité, je si uvědomit, že vlastně tohleto rozmnožování buněk má dvě fáze. Jedna fáze je to dělení a to, když probíhá jenom samotné dělení, to známe třeba v prvních stádiích embryogeneze, je, že ta buňka neroste mezi tím a jenom se prostě dělí, jako při rýhování. A druhý důležitý prvek je růst té buňky, skutečně zvětšování masy, ve smyslu zvětšování masy.
A tyhle ty dvě věci, buněční dělení a čili buněčný cyklus a růst té buňky, jsou nezávislí. Ty je možný od sebe oddělit. Jo? Normálně genetickýma metodama je můžeme separovat. A jenom když jsou synchronizovaný, tak co získáme je, že ta buňka se rozmnožuje a udržuje během toho rozmnožování stálou konstantní velikost všech těch dceřiných buněk. Ale my můžeme skutečně tyhle ty dvě fáze, to buněční dělení a buněčný růst od sebe oddělit. No a z nějakého důvodu ta velikost buňky je nesmírně důležitá, je samozřejmě důležitá pro její funkci. Máme nejenom, že jednotlivý druhy mají různou typickou velikost buňky, ale když se podíváme na lidské buňky, tak máme obrovský rozpětí velikostí těch buněk. A ty jsou udržovány, tyhle ty různé velikosti buněk jsou udržovány, ale s tím stejným genomem. Jo? To znamená, ty mají prostě ty dvě sady chromozomů, to znamená, tohle všechno musí být zajištěný jenom tím množstvím, musí být zajištěný tím množstvím proteinů, který ta buňka je schopná produkovat. Jo? A zároveň to samozřejmě musí ještě nějakým způsobem synchronizovat s tím buněčným cyklem. Tohle jsou jenom, já o tomhle dneska nebudu mluvit, jsou to jenom věci, které jsem chtěla sem přinést a vysvětlit, aby bylo jasné, proč ty otázky, proč ty zjištění, kterými jsme našli, nám připadají tak zajímavé. No a člověk si dokáže celkem dobře představit, co se stane, když ta buňka neroste. Nazdar, Horáčku. Ježíš, co tady děláš? Ty máš být v Olomouci? Takže teď mě to trochu vyvedlo z konceptu, kde jsme byli. Takže každý si dokáže poměrně dobře představit, co nastane, když je buňka moc malá. Když je něco moc malý, tak to prostě nemůže některé funkce dělat. Prostě moc malí lidi nedošáhnou na nejvyšší poličku, a moc malí myši neudělá něco jiného, teď mě nic nenapadá, ale prostě moc malí věci a je jasný, že určitý funkce nejsou schopný dělat. Když ta buňka nevyroste nebo nedosáhne té určitý kritické velikosti, tak neprojde tímhle s tím startovním bodem. No ale co se ukazuje je, že je taky hrozně nevhodný pro buňku, aby byla moc velká. Jo? A to, tohodle stavu se dá dosáhnout tím, jak jsem vám říkala, že růst buňky a dělení buňky nejsou spojený, dají se geneticky od sebe oddělit. My můžeme připravit buňky, které se zvětšují, ale nedělí se, nereplikují svoji DNA, nedělí se. A když tyhle ty buňky se zvětšují a dosáhnou většího objemu, ale zároveň nekompenzují tenhle ten větší objem zvýšenou produkcí proteinu, tak to samozřejmě taky škodí, protože dojde k naředění cytoplazmy. A pak už ta naředěná cytoplazma není schopná podporovat ty funkce, které buňka potřebuje. Jo? A s tímhle vlastně je taky zajímavý si uvědomit, že stárnoucí, umírající nebo senescentní buňky, jeden ze znaků je, že zvětšují svoji velikost. A vždycky se myslelo, že to je proto, že ty buňky stárnou nebo jsou senescentní a jako sekundární věc se stane, že taky se zvětší. Ale teď se ukazuje, že když jiným způsobem donutíme buňky, aby se zvětšila, tak se začne chovat jako senescentní buňka. Jo? Takže znamená to, že tyhle ty věci jsou mnohem proponějnější, ale jiným způsobem, než jsme si možná donedávna mysleli. No a když máme buňku, která má určitý počet DNA, chromozomů, má určitou velikost, produkuje RNA, produkuje proteiny, a je v konstantním stavu nebo v rovnováze, když ji ale donutíme k tomu, aby se z nějakého důvodu zvětšila, tak vždycky tomu je zapotřebí, aby se zároveň zvýšila biosyntéza proteinů a RNA. A tím se taky mění vlastně poměr mezi RNA a DNA, protože máme pořád stejný počet těch chromozomů, jenom zvyšujeme transkripci a zvyšujeme potom translaci z těch mRNA. Ale to jde jenom do určitého množství. Jo? To prostě se na jednom promotoru může sedět jenom jeden transkripční faktor a může ta polymeráza jet jenom jedna za druhou. Nejde to nekonečně zvětšovat. Jo? Ne, je tam určitý limit. A
Ale je určitá představa, že možná, co se dá změnit v těchto buňkách, je, že když zduplikují svůj genom, například endoreplikací, nebo jinými procesy, tak se zvýší vlastně ten obsah DNA, tím se znásobí počet genů a oni můžou potom produkovat dostatečné množství mRNA a dostatečné množství proteinů, tak, aby udržovali ještě tu dostatečnou funkci buňky. To znamená, že když se vrátím k tomu, co jsem říkala předtím, stárnoucí, umírající senescentní buňky, když zvětšují svoji velikost, tak dochází k naředění cytoplazmy a my víme, že už se většinou nejsou schopni vrátit zpátky, protože tu prostě tu velikost, řekněme, neutáhnou tím svým, tou svou produkcí proteinu, ale je určitá představa, že možná duplikace chromozomu by mohla zachránit velké buňky tím, že se produkuje víc proteinu. No jak dochází k takovéhle duplikaci chromozomu? To nastává v procesu polyploidizace a to je přesně to, co mě a moji laboratoř zajímá, co se stane s buňkama, když mají jiný než normální, to znamená diploidní počet chromozomů. Tahle polyploidie je poměrně běžná, v evoluci nastala několikrát, během evoluce několik fází polyploidizace. My máme i v našem organismu polyploidní buňky, například hepatocyty, jaterní buňky, jsou polyploidní, nebo buňky srdečního svalu, embryonický trofoblast. Celá řada specializovaných tkání jsou polyploidní, velmi složitě regulován přes inzulin, mechanismus inzulin signalizaci. Co ale není známý, je, jak se mění v buňce, která je polyploidní, čili má, když má vyšší počet sad chromozomů, jak se mění funkce buňky a jak se mění množství proteinů v té buňce. Znamená to, že když máme dvakrát víc chromozomů, máme taky dvakrát víc proteinů. To je vlastně ta otázka. Jenom krátce, já se budu zabývat dneska jenom autopolyploidií, to znamená situaci, kde máme buňku, která má víc sad chromozomů, ale všechny ty chromozomy jsou stejného typu. Je to prostě znásobení ty stejné genetické informace. V evoluci je nesmírně důležitá i allopolyploidie, kdy ty polyploidní buňky vznikají vlastně hybridy z dvou příbuzných, ale přece jenom různých organismů. No a jenom pro obveselení, když jsem hledala obrázek k polyploidii, tak jsem našla taky tuhle úžasnou knížku Secrets of the Pink Kush, kde ten autor, diplomovaný T, nevím, co to znamená, a CPMI, taky nevím, ta obhajuje teorii, že Bůh, Satan, Lucifer a taky ty starodávní astronauti byli tetraploidní lidé. A tato knížka přináší důkazy se svědeckým vysvětlením a možností reprodukce podpořit tuhletu teorii. A co teda on si myslí, je, že ty lidi byli tyhle ty Bůh a Satan, byli tetraploidní. Jak vznikne tetraploidní člověk? No to je přece úplně hrozně jednoduchý, ale než vám to ukážu, tak vám ukážu pink kůž. Nevím, kdo tady z vás je natolik vzdělaný, že ví, co je pink kůž, tak to je velmi zvláštní a nesmírně cená a drahá odrůda marihuany, která vás přivede do nejlepších stavů. Já nevím, někdy jsem ji ani neviděla, ale je takhle krásně růžová. No a co je na ní zajímavé, je triploidní. Jo? A to byl hrozně dlouho sen všech různých junkies, že budou mít triploidní nebo polyploidní marihuanu, že budou mít prostě větší kytky, oni když jsou polyploidní, jak jsou větší a mnohem větší produkci THC a všeho možného. A to dlouho nešlo, ale teď máme ten pink kůž. No a jak získáme pink kůž, jak děláme tetraploidní buňky? No na to se musí velice snadno. To totiž, že použijeme ocun podzimní, což je tahle krásná kytka, která produkuje kolchicin. A kolchicin je inhibitor aktinu. A skutečně to je přesně, jak my v laboratoři skutečně děláme tetraploidní buňky, že na ně nakapeme kolchicin.
A oni se potom nemůžou rozdělit, protože nejsou schopní polymerizovat aktin, protože mají tenhle ten kolchicin. A z toho kolchicin vlastně inhibuje dělení všech eukaryotických buněk. A tohle je z huseníčku Arabidopsis thaliana. Můžeme získat krásně diploidní, tetraploidní, oktoploidní organismy. No a na co se taky osm podzimní používal, to když chtěli ženy, když byly těhotné a nechtěli mít to dítě, tak taky byla jedna možnost zkusit ocun a doufat, že ten plod zemře dřív než ta nositelka toho plodu, protože je to samozřejmě nesmírně jedovatá záležitost. A když to ten plod přežil, mohl být tetraploidní a tak máme ty tetraploidní osoby. Je to naprostej nesmysl, ale tu knížku, jestli máte $5, dá se koupit na Amazonu a má úžasný recenze. Jako píšou tam lidi, jak jim to konečně otevřelo oči. A tak. Nicméně, tetraploidní buňky jsou nesmírně zajímavé, nebo polyploidní organismy obecně jsou strašně zajímavé. A protože zase, jak chci to zdůraznit, oni mají ty stejné chromozomy jenom víckrát. V zásadě je hrozně divný, že oni, ty polyploidní buňky fungují o dost jinak než diploidní nebo haploidní buňky, jenom proto, že mají víc chromozomů. Protože to je jako, když si představíte, když máte dvě knížky stejného typu nebo čtyři knížky stejného typu, proč by to mělo být kvalitativně jiný? Kvantitativně jiný, jasně, ale proč kvalitativně jiný? Jedna věc je jasná, je ta velikost, to je nápadná, tohle je zase kvasinka, ginkgo biloba dělá spontánně všechny různé ploidie. Dokonce můžete na jednom stromu, někdy jste to možná viděli, ginkgo má jednu větev, která je strašně tlustá a velká a má velký listy, no tak to se tam zrovna urodil jeden tetraploidní klon. Ginkgo to dělá moc rádo. Skoro všechny vyšlechtěné ovoce a zeleniny jsou polyploidní. Banán, triploidní rádi, protože pak nemáme semena, protože triploidní mejoza nefunguje, že okurky bez semený nebo hroznové víno bez semený, triploidní. A ty jahody jsou až oktaploidní. Brambory jsou, myslím, že tetraploidní. Všechno je to vyšlechtěný, vyrobený velmi často s pomocí kolchicinu, protože to funguje výborně. No a co jsem taky říkala, už předtím ve spoustě různých specializovaných tkání, prakticky u všech savců máme například v játrech tetraploidní buňky a oktaploidní buňky a i v celé řadě jiných organismy. No a ty polyploidní buňky vedou k velkým změnám a jedna z nich, a teda ta nejnápadnější, je, že ty buňky jsou velké a dokonce i celý organismus je často větší, ne vždycky, ale často. Ten genom ale je nestabilní, tetraploidie je nestabilní. To znamená, z nějakého důvodu prostě to zdvojnásobení nefunguje dostatečně dobře, já vám možná potom ukážu, nebo snad se mi podaří vysvětlit, proč aspoň trochu. A vede taky k velkým metabolickým změnám, mnohem častější nebo mnohem lepší glykolýza a podstatně horší mitochondriální metabolismus. Dochází k různým genetickým změnám a mají taky zvýšenou nebo sníženou, prostě změněnou rezistenci k různým vnějším vlivům. Já tady ukazuji jeden obrázek z kvasinky, zase máme od haploidní na tetraploidní, tohle je kontrolní na normálním ideálním médium, tohle je na médium, který má tuhletu látku benomyl, to inhibuje mikrotubuly a ty tetraploidní jsou výrazně senzitivnější k tomuhle. Na druhou stranu ale vidíme ty situace, kdy tetraploidní buňky nebo tetraploidní organismy jsou výrazně rezistentnější k suchu na tomhle případu rostlin. To znamená, že oni mají prostě celou řadu jiných vlastností a oni mají dokonce i jiné genetické nároky. Například, když uděláme diploidní a tetraploidní kvasinku na ideální médiu a wild typ roste docela dobře, ale když uděláme deleci tohodle z toho genu, BIMBA nebo RAD50, a tohle je zase pro funkci mitotického vřetenka, tohle je pro reparaci DNA,
Tak diploid roste docela dobře, tetraploid není schopný růst bez tohohle toho genu. Prostě samozřejmě tohle je čtyřikrát vydeletované v tetraploidu, dvakrát v diploidních buňkách, nejsou schopný růst bez tohohle. No a proč nás to zajímá taky ještě, to je jedna věc, proč my vlastně na tom pracujeme u mě v laboratoři. Jeden z důvodů je, že duplikace genomu, nebo tahle polyploidie je velice častá v rakovinných buňkách, tohle to jsou různé typy nádorů a tohle to je frekvence whole genome doubling, to znamená duplikace genomu. Vidíte, že velké množství rakovin, 50-60% těch rakovinných typů zduplikovalo svůj genom někdy v průběhu evoluce toho tumoru nebo té tumorogeneze. A co my se snažíme zjistit, je taky právě využít toho, že ty tetraploidní buňky se chovají trošku jinak. A například, co jsme udělali tady v tomhle pokusu, je, že vlastně každá tahle tečka je jeden gen, který jsme deletovali v rakovinných buněčných liních. Tohle to je v 957 různých buněčných liních a některé jsou spíš diploidní a některé jsou spíš polyploidní. A my jsme hledali geny, které když je deletujeme v těch polyploidních nádorech, tak ty buňky nebudou růst, nebo budou růst výrazně méně. A všechny tyhle ty geny, co tady jsem teď označila, to jsou geny, které se nějakým způsobem podílejí na funkci mitotického vřetenka. A to je právě vidět hír, že když mají ty buňky, když jsou polyploidní, mají výrazně vyšší množství chromozomů. Že lidské buňky normálně mají 46 chromozomů, když jsou polyploidní, tetraploidní, tak mají 92 chromozomů. To mitotické vřetenko je výrazně větší, protože musí nějakým způsobem rozdělit těch 92 chromozomů na teďkon místo těch 640. A my si myslíme, že důvod, proč ty polyploidní rakoviny, nádory jsou tak senzitivní k různým genům, kterým se podílejí na funkci mitotického vřetenka, je právě tohleto, že prostě musí mít tu kapacitu rozdělit těch 92 chromozom. To znamená, že velikost je nějakým způsobem, tenhle to přeskočím, znamená, že velikost je nějakým způsobem výrazně důležitá pro buňky, a ta polyploidie tohle to všechno porušuje nějakým způsobem. A čili první mezihra, velikost buněk je striktně regulována, je důležitá pro množení buněk. Velikost je taky ovlivněna i počtem set chromozomů, čím víc chromozomů, tím větší buňka. A polyploidní buňky mají celou řadu zajímavých vlastností a my většinou nerozumíme, jak tyhle ty vlastnosti vznikají. A my jsme si tady k těmhle pokusům, co chci teď tady o nich mluvit, vybrali kvasingu, protože se s ní mluví. Protože se s ní výborně pracuje, dá se s ní udělat v podstatě všechno a můžeme z ní udělat krásný diploidní, haploidní, diploidní, triploidní, tetraploidní buňky a když měříme jejich velikost, tak vidíme, že ta velikost roste v podstatě lineárně s počtem chromozomů nebo s počtem sad chromozomů. Mechanismus tohohle není jasný. A co nevíme je, jak se mění genová exprese. Mají buňky se čtyřmi kopiemi genů nebo těch chromozomů skutečně čtyřikrát větší množství proteinů. Samozřejmě chtěla ještě tady připomenout pár geometrických zákonů, kterým se i kvasinková buňka musí řídit. To znamená, že když se objem zdvojnásobí, tak povrch se ale zvětší 1,58krát. To neroste stejně. Že? Lineární struktury se zvětší 1,2krát a poměr povrch a objem se zmenší. To je vlastně základ většiny fyziologických úvah o metabolismu a velikosti, ale to samozřejmě platí i pro ty polyploidní buňky. No a co my jsme udělali, je, že jsme vzali haploidní, diploidní, triploidní, tetraploidní buňky, vždycky stejné množství v buněk v každém vzorku. A měřili jsme pomocí proteomické analýzy, pomocí masové hmotnostní spektrometrie, jsme měřili, kolik proteinů na buňku máme zhruba
asi tak v těch jednotlivých buňkách a my měříme samozřejmě co nejvíc protein, tak v každé buňce jsme byli schopni kvantifikovat zhruba 3 až 4 tisíce všech proteinových typů, co kvasinka má. Kvasinka má asi 5 až 5,5 tisíce proteinů v každém daném okamžiku, co produkuje, různých typů. No a když se na ten proteom podíváme, ten normalizujeme, takže haploidní proteom je, má medián na 1, tak co vidíme je, že haploidní, když to nastavíme, že medián všech proteinů bude 1, tak když se podíváme na diploidní, tak to není 2, ale 1,6. A triploidní není 3, ale 2,3 a tetraploidní není 4, ale 2,95. Jo? A tohle je měření, něco musím tam napipetovat 2 mikrolitry nějakého proteinového extraktu do nějaké šedivé mašiny, co mi tam pak něco změří a pak mi to nějaký bioinformatik analyzuje, takže tomu já nevěřím. Musím to nějakým způsobem otestovat, můžu vzít zase stejné množství buněk, izolovat všechny proteiny z nich, jenom je prostě rozdělit na gelu, když to udělám dostatečně přesně a udělám kvantifikaci, tak zase zjistím, že vlastně ta exprese neroste lineárně, jak bychom mohli očekávat, ale jiným způsobem podstatně míň. No a když se na to podíváme přesně, tak vlastně ten nárůst množství proteinů není lineárně proporcionální, ale nejlíp se dá vlastně vysvětlit jako mocninová funkce s koeficientem 0,78, kdy to můžete vidět tady tímhle způsobem. To znamená, ty buňky mají 4x víc chromozomů, jsou 4x větší, mají jenom 3x víc proteinu. Jak, za prvý, jak je to možné, za druhý, jak s tím fungují, za třetí, jako proč. Že? A samozřejmě, když máme proteiny, tak ty vznikají nějakým způsobem z messenger RNA, tak jsme chtěli změřit taky messenger RNA. Já tomu chtěla říct, že my nejsme moc RNA laboratoř, takže jsme se snažili co nejvíc to, s tím něco udělat. Ale každopádně, ať děláme, co děláme, to jsou 3 různé metody, jakými jsme to dělali. Tohle je sekvenování, obě dvě, a tohle je prostě jenom měření obsahu RNA. Vždycky vidíme tuhletu změnu. Tohle je haploidní buňka, diploid je jenom o trošku víc. Triploid je zhruba 2x až 2,5x, tetraploid asi 2,5x. Jo? Vždycky vidíme tohle, co podobný. To znamená, že to není stejný růst jako u proteinu. Musím říct, že tomu moc zatím nerozumíme, je to rozhodně variabilnější. To znamená další mezihra. Relativní množství proteinů v buňce je vyšší v polyploidních buňkách, v buňce ale není to lineárně proporcionální. A nejlépe to můžeme vyjádřit mocninovou funkcí s koeficientem s exponentem 0,78. A zatím náš závěr z mRNA experimentu, nárůst množství mRNA není proporcionální s ničím. Zatím teda tam nevidíme žádnou zákonitost, ale to může být experimentální. No, takže zvyšuje se množství chromozomů v těch buňkách, zvyšuje se množství proteinů, ale zvyšuje se množství všech proteinů stejně proporcionálně. Je to stejný růst ve všem. To byla otázka, kterou jsme chtěli vědět. V zásadě jsme se ptali, jestli když se podívám teď na úplně všechny proteiny v buňce a ty jsem teď ještě normalizovala jedním dalším krokem, kdy... Že to nefunguje? Jo. Že vlastně medián všech těch měření z každé ploidie posuneme na nulu, aby jsme je měli v podstatě stejný, na stejné úrovni. No a co se teď snažíme zjistit, jsou tam nějaké proteiny, které by systematicky byly neustále inhibovány anebo neustále aktivovány se změnou ploidie. To znamená, na konci by to bylo, že tam je vyšší koncentrace nějakého proteinu nebo nižší koncentrace. Většina proteinů předpokládáme, že by měly mít koncentraci na buňku konstantní, ale zřejmě tam budou nějaké proteiny, které se liší.
A to je skutečně tak. Tam je celá řada proteinů, asi 105 bych řekla, z těch asi 4000, co jsme změřili, které se chovají jinak. A to znamená, když tohle je zase další, další test, tentokrát nanášíme ne stejné množství buňky, ale stejné množství bílkovin. A to je docela zásadní pro tenhle ten experiment, ale je to v podstatě další typ, podobná normalizace, jako když všechno posuneme s mediánem k nule, tak vidíme, že třeba tenhle ten protein výrazně roste. To znamená, že tetraploidní buňky ho obsahují výrazně víc, zatímco tenhle ten protein je v podstatě stejný a tenhle ten protein klesá. A je to kvůli, je to nějakým způsobem asociovaný se změnou v mRNA, to byla další otázka. No, pokud víme, tak není. Tohle je jenom malý příklad. My jsme právě dělali i to sekvenování a když se podívám na transkriptom některých těch nejvýrazněji pozměněných proteinů, tak nevidím podobnou změnu na mRNA. Možná trošku u některých, ale není to dostatečný na to, aby mi to vysvětlili tyhle ty velké změny na, na úrovni protein. Další otázku, co jsme vlastně se snažili zodpovědět, je, jestli je to kvůli velikosti té buňky. Je to teda problém, že ty buňky jsou moc velký a nejsou schopný určitý funkce dělat dostatečně. A já nevím, jestli tuhle otázku jsme zodpověděli dobře, ale já vám chci ukázat jenom, jak jsme to zkusili udělat. Vzali jsme tentokrát haploidní buňky, to znamená, mají jenom jednu sadu chromozomu, ale geneticky jsme je změnili, tohle jsou dvě různé mutace, které vedou k tomu, že ty buňky mají potom jinou velikost, jsou výrazně větší. A když je změříme, tak vidíme, že tenhle velikostní rozdíl je docela velký. A když se na ty buňky potom podíváme a děláme analýzu jejich proteomu, a tady v tomhle případě i Western blotting, tak vidíme, že vlastně ta změna je úplně jiná, než když se podíváme na ty polyploidní buňky. Tak třeba tenhle ten protein se zvyšující se počtem chromozomů a přibývá v těch buňkách. Tetraploidní buňka je výrazně větší, ale tady v těch větších buňkách ho není výrazně víc. Jo? To znamená, že si nemyslíme, že to je velikostí, ale jako k tomuhle experimentu musím říct, že samozřejmě člověk nesmí zapomenout na to, že porovnáme mutanty s divokým typem. To znamená, že ty můžou mít nějakou další změnu, protože tyhle ty mutanty jsou velký z nějakého důvodu, ty mají prostě nějaký defekt. To znamená, že to není úplně optimální situace. A radši bych měla nějaký experiment, kde bychom byli schopni získat velkou buňku, aniž bychom ji museli nějakým způsobem mutovat, aby ani nebyla polyploidní, ale to zatím bohužel neumíme. Každopádně to vypadá tak, že máme teď buňku, v nich roste množství proteinů se zvyšujícím se množstvím chromozomů, neroste ale lineárně, ale s tím exponentem 0,78. A některé proteiny ale se zvyšují víc nebo míň a my nevíme, proč tomu tak je, jak k tomu dochází, nevíme ani, proč to tak buňka dělá. Co ale můžeme vzít, co můžeme udělat, je vzít tyhle ty všechny proteiny, které jsou nějakým způsobem změněny a zanalyzovat, jestli tam jsou nějaký obohacení pro nějaký určitý signální dráhy. Jestli některé proteiny se mnohem častěji najdou ve vyšší koncentraci nebo nižší koncentraci. Nejdřív jsme to udělali pro ten transkriptom. Normálně se dělá tahle ta transkriptomová analýza z mRNA. Tam sice máme určité obohacení na některé signální dráhy, třeba tahle ta organizace buněčné stěny. To by bylo skvělé, protože my jsme očekávali, že něco takového najdeme, protože ty buňky mění s velikostí ten poměr povrchu s objemem. To znamená, že by člověk si myslel, že tam by něco mělo se změnit. Ale za prvý je to vlastně jenom tohleto. Všechno ostatní nevím, jako sulfate assimilation. Vůbec nevím, co by to mělo mít s tím. Ale hlavně tohleto kombinovaný skóre je hrozně nízký, to je vlastně v podstatě tak akorát signifikantní. Když se ale podíváme na proteiny, tak za prvý máme kombinovaný skóre výrazně
větší, to znamená, ty změny jsou mnohem výraznější. No a máme úplně jiné signální dráhy pozměněné, než co se podíváme na, na ten transkriptor. Co se změní výrazně, je transport v buňce, což nám přišlo dobrý, protože buňka je mnohem větší, to znamená, že musí se vlastně posílat všechny věci na mnohem větší vzdálenosti v těch buňkách. A tohle je všechno aktivováno. A co se výrazně zmenší, je biogeneze ribozomů a translace. No a to se nám hrozně líbilo, protože když máme méně ribozomů a nižší translaci, tak v buňkách s vyšším počtem chromozomů, tak by to mohlo vysvětlit, proč máme jenom třikrát víc proteinů v tetraploidních buňkách, které mají čtyřikrát víc chromozomů. No, tak by to mohlo vysvětlit, z jakého důvodu vlastně tam tenhle ten nepoměr vzniká. Když se podíváme na jednotlivé proteiny ribozomů v buňkách haploidní, diploidní, triploidní, tetraploidní, tak skutečně jak pro velkou ribozomální podjednotku, tak pro malou ribozomální podjednotku. Jejich koncentrace, relativní koncentrace v buňce a výrazně klesá. Jenomže my víme, že máme míň proteinů, ale nemáme míň mRNA kodujících pro tyhle ty proteiny. Tak jak to, že máme míň proteiny, jak tohle může nastat, čím můžeme vysvětlit tenhle ten disproporcionální nárůst? To je jedna otázka. Druhá otázka je, když máme míň ribozomu, znamená to taky, že ta buňka translatuje míň, nebo co se děje s translací. Tak jsme se chtěli podívat na translaci v polyploidních buňkách, na to děláme tenhle ten puromycinový esej. Puromycin je antibiotikum, ale má úžasnou vlastnost, že je vlastně rozeznáno stejně jako tRNA a zařazený ribozomem do peptidu a tím skončí ta produkce proteinu. Takže když uděláme jenom krátký puls, jenom 10 minut s tímhle tím puromycinem, tak získáme krátký peptidy, který mají tenhle ten puromycin. No a pak můžeme použít protilátku proti puromycinu a odhadnout vlastně produkci proteinu. No a to jsme udělali zase haploidní, diploidní, triploidní, tetraploidní buňky. 10 minut s puromycinem. A zase vidíme, že samozřejmě tetraploidní buňky, když použijeme stejné množství buněk v každém tom vzorku, tak produkovaly za těch 10 minut mnohem víc proteinů, protože ten signál je silnější, ale zase je to míň než čtyřikrát u tetraploidních buněk. Nenarůstá to stejně. A zase, když to udělám tady v tomhle tom stejným grafu, v jakém jsem ukazovala to hmotnostní spektrometrii a ten gel proteinu, tak translace vlastně zase vyhovuje podobně, mocnina je 0,7. Ribozomy jsou hrozně zvláštní továrny na produkci proteinu. A zvláštní na nich je, že potřebují proteiny a potřebují ribozomální RNA. Proteiny, my víme, že jsou proteiny snížené, ale transkripce těch mRNA k jejich produkci snížená není. Co se stane s ribozomální RNA v tetraploidních buňkách? Kupodivu, ale zase ne tak překvapivě, je výrazně míň exprimovaná ribozomální RNA. Tohle to je z PCR, PCR na různých ribozomálních RNA. Tohle to je haploidní buňka, diploidní, triploidní, tetraploidní. Pokaždé máme relativně nižší expresi ribozomální RNA. My si myslíme, že tahle ta exprese, nižší exprese ribozomální RNA a nejnižší exprese ribozomálních proteinů na transkripční úrovni je ten důvod, proč je méně ribozomů v buňce a proč je taky nižší translace v buňkách, které jsou tetraploidní. Jo? Tak doufám, že jsem vás tady ještě nestratila. A každopádně naší další otázkou, co jsme chtěli vědět, je, jak vlastně je regulace ribozomální RNA a transkripce ribozomální RNA regulovaná. Tohle studuje poměrně dost lidí, ale většina lidí se na tyhle ty data vůbec nedívá nebo nedostane, protože když děláte třeba analýzy transkriptomu,
Tak co se dělá jako první krok je, že se, že se ta RNA obohacuje na takzvané poly a molekuly. A ribozomální RNA nemá žádnou poly A. Všechny tyhle ty menší molekuly nemají poly A ocásek. To znamená, že tyhle všechny vypadnou z jakýkoliv analýzy a většina lidí se na tyhle ty vůbec nedívají. Když ale půjdu zpátky k jednomu z našich z těch výsledků, no kde to je? Aha, to je špatná cesta, špatným směrem. Když půjdu zpátky podívat se na tu RNA, co jsme se snažili zizolovat, tak mRNA je tohleto. Jo? A tohleto všechno jsou ribozomální RNA. 70 až 80% RNA v buňce je ribozomální RNA. A o tom, jakým způsobem je regulována exprese ribozomální RNA, je strašně málo známo. Jeden protein ale je známý, ten se jmenuje TLR1. Je známý v lidských buňkách a je známo, že reprimuje ribozomální DNA. Expresi z ribozomální DNA. No a v kvasinkách ten homolog se jmenuje TUP1. Je součást takzvaného korepresorového komplexu, reguluje expresi mnoha genů, odhadem asi 300 až 400 genů, obrovské množství genů, široká škála fyziologických procesů. Všechny nějakým způsobem souvisí s hladověním, sporulací, stres, odpověď a podobné záležitosti. No a když se podíváme na ty tetraploidní buňky tak, a porovnáme množství TUP1 v tetraploidní buňkách s haploidní, tak ten nárůst je asi 4x nebo 5x. Tak jsme si mysleli, že možná TUP1 by mohl být ten hledaný faktor. Jak jsme to chtěli zjistit, vzali jsme teď haploidní buňky a vydeletovali jsme TUP1 v haploidních buňkách. A co se stalo, je, že exprese ribozomální RNA vzroste o 50%. To znamená, když tenhle ten gen nemáme, tak ty buňky produkují mnohem víc ribozomální RNA a taky mají mnohem silnější translaci. Tohle je ten purumicinový experiment, co jsem předtím vysvětlovala. Uděláme jenom 10 minut s purumicinem, tohle je, co se za 10 minut syntetizovalo v buňka, tohle je v haploidním divokém typu a tohle je v haploidním divokém typu bez tohohle z toho TUP1 genu. Okay? To znamená, že když ty buňky mají TUP1, tak udržují relativně nízkou expresi ribozomální RNA. To znamená, že tam je určitá rovnováha v množství produkce ribozomů, protože ty vznikají z ribozomální RNA a interakce s proteinama. No a tetraploidní kvasinky mají hodně TUP1, co znamená, že blokují tu expresi ribozomální DNA mnohem víc než ty haploidní kvasinky. TUP1 není znám v kvasinkách, že by reguloval expresi ribozomální DNA, to bylo vlastně nový nebo nezjištěný zatím. Reguluje spoustu věcí a je sám regulován přes TOR1 signální dráhu. No a kdo slyší TOR1 signální dráhu a zná aspoň trochu něco z buněčné biologie, tak ví, že TOR1 je hlavní regulátor metabolismu, translace a růstu buněk. Okay? A co TOR umí, je rozeznat, jestli v okolí buňky jsou živiny a růstové faktory, a potom přes různou složitou dráhu a různých kofaktorů signalizuje, že má nastat transkripce, translace, biogenéze ribozomů, má se jít s buněčným cyklem a dál a všechno možné. Jakmile se jedná o jídlo, o nějakým způsobem živiny, tak je TOR nějakým způsobem a do toho zamotaný. A jakmile se jedná o regulaci velikosti a o velikosti, o regulaci proteinové exprese, na translační úrovni, tak zase TOR za to něco. TOR je v tom nějakým způsobem zamotaný. A TOR se jmenuje, protože je to target of rapamycin, antibiotikum.
který inhibuje tuhle tu kinázu a vlastně blokuje všechny tyhle ty signalizace. Takže my jsme si vzali rapamycin a dali jsme to na haploidní buňky. No a co jsme zjistili je, že jakmile inhibujeme tuhle tu TOR signální dráhu, tak haploidní buňky mají obrovské množství tupy. A jedna. Jo? Vlastně ještě víc než tetraploidní. A tohle to je haploidní buňka divokého typu. A taky buňky, čím vyšší mají ploidy, tak jsou senzitivnější k účinku rapamycinu. To znamená, že z nějakého důvodu zase vlastně tahle ta regulace mezi velikostí, počtem chromozomů, produkcí proteinu je v těch polyploidních buňkách porušena a to se vlastně ukazuje na tom, že mají větší senzitivitu k inhibici té dráhy TOR signalizace. No jak je možný, že tyhle ty buňky mají mnohem větší množství TUP1, ale proteinu, ale ne mRNA? Když buňky produkují protein, tak samozřejmě potřebují k tomu mRNA, ale nezáleží jenom na tom množství mRNA, záleží taky na tom, jak hodně je ten protein degradovaný. Protože když je protein potom produkovaný a hodně degradovaný, tak můžete mít hodně mRNA, nepomůže to ničemu. Že? Ale když máte nižší degradaci, tak samozřejmě ten protein se může zakumulovat. No my teď v těch buňkách tetraploidních máme málo TUP1 RNA, stejně jako v podstatě podobně jako v haploidních buňkách, ale je tam mnohem víc proteinu. Proč ale je tam víc toho proteinu? No to je proto, že není degradovaný. Když se podíváme na stabilitu proteinu v haploidních buňkách, a to děláme tím, že zablokujeme zase jiným antibiotikem cyklohexamidem, zablokujeme translaci, žádné nové proteiny nejsou produkovány a vidíme jenom degradaci. A za 60 minut už tam není skoro žádný TUP1. Zatímco když si vezmeme tetraploidní buňky, uděláme úplně ten stejný experiment i po 120 minutách, tam je pořád ještě ten protein. Znamená, ten protein není v podstatě degradován. Jo? Zůstává tam ve velkém množství. To znamená, ty buňky nějakým způsobem zajišťují, aby tam zůstal. A je to z nějakého důvodu kvůli TOR1 kináze. TOR1 se nedá v buňkách vydeletovat, oni moc nerostou, takže se s tím dělají špatně pokusy, když nerostou. Ale co můžeme udělat je, že si můžeme podívat na tuhle tu jinou kinázu, která je fosforilovaná TOR1, jmenuje se v kvasinkách SCH9, ale je to kvasinkový homolog kinázy S6K. Možná někteří z vás už slyšeli, to je hlavní regulátor translace. A když v kvasinkách vydeletujeme tohle tu SCH9 kinázu, tak co se stane je, že taky máme stabilizovaný tenhle protein TUP1. To znamená, není degradovaný. Stejný efekt jako v tetraploidních buňkách. To by naznačovalo, že vlastně degradace tohohle z toho proteinu TUP1 je regulována přes TOR1 a přes potom ten SCH9 protein. A když tahle ta dráha je aktivní, když je funkční, tak TUP1 je degradovaný. A když není funkční, když je inhibitovaný tím rapamycinem a nebo nefunguje, protože nemám SCH9, tak ten protein TUP1 není degradovaný a zůstává v buňkách ve velkém množství. Takže další otázka je, je TUP1 skutečně v téhleté dráze, co jsem teď říkala, TOR1 kináza fosforuje SCH9 a SCH9 možná fosforuje TUP1. A to je skutečně tak, protože když inhibujeme SCH9, tuhle tu kinázu, tak nevidíme fosforilace, tohle je fosforilace na TUP1. Když je protein fosforilovaný, tak migruje v tom gelu pomaleji a když přijde o ty fosforilované skupiny, tak cestuje v gelu rychleji. A to znamená, že když nemáme tuhle kinázu, tak TUP1 není fosforilovaný. No to by znamenalo, že opravdu ty buňky, které jsou tetraploidní, mají
musí mít menší aktivitu té TOR1 kinázy, nebo celý ty signální dráhy. A to je skutečně, taky to vypadá, že to tak je, protože když se podívám na fosforilaci tohohle z toho proteinu TUP1 v tetraploidních buňkách, tak jednak ho mám víc, ale jednak, ale není fosforilovaný, zase je posunutý níž, nemigruje jako ten fosforilovaný protein, ale míň. A dokonce ta kináza SCH9, která je fosforilovaná, TOR1, taky je míň fosforilovaná v tetraploidních buňkách. No a to už jsem skoro na konci. To znamená, co my si myslíme je, že když buňky jsou polyploidní, tak z nějakého důvodu tahle ta mTOR signální dráha je míň aktivně inhibována. A to vede k nižší transkripci ribozomální DNA, pak máme méně ribozomů a nižší translaci. A proto mají ty buňky relativně míň proteinů, než by měly mít vzhledem k tomu, kolik mají chromozomů. A co všechno může ovlivnit vlastně aktivaci téhle té TOR dráhy? Celé množství signálů nějakým způsobem ovlivňuje aktivitu dráhy mTOR. Co, třeba když mají menší import živin, protože mají jiný poměr toho povrchu a objemu, tak to by mohla být jeden z problémů. Nebo možná mají membránový stres, protože prostě ta buňka je větší, musí nějakým způsobem udržovat větší membránu. Možná, že tam se jedná o taky i mitochondriální stres. Já jsem vám říkala, že tetraploidní buňky většinou spoléhají spíš na glykolýzu a nedělají moc mitochondriální oxidativní fosforilace. A jeden z důvodů je, že oni ty mitochondrie nemají moc funkční, z důvodů, které taky nejsou moc jasný. Tohle to všechno by mohlo zredukovat aktivity téhle z té mTOR kinázy. A to zredukuje aktivitu téhle té SCH9 kinázy. No a SCH9 kináza nemůže fosforilovat TUP1, jenom fosforilovaný TUP1 je degradovaný, ale když není fosforilovaný, tak zůstává v buňce, dostane se do jádra a tam blokuje expresi té ribozomální RNA. A tím pak máme méně ribozomální RNA, méně ribozomů, méně translace v tetraploidních buňkách. Čili tohle by vysvětlilo, proč vlastně nevzrůstá lineárně množství proteinů s množstvím chromozomů, ale jenom s určitým koeficientem. Teď vlastně, jak bychom mohli tohle škálování vysvětlit? Tahle mocněná funkce je velice podobná tomu, co říká Kleiberův metabolický zákon, který předpokládá, že s vyšším organismem, s větším organismem se zvětšujícím se objemem, metabolismus je nižší a je nižší s exponentem 0,75. Mnoho teorií, proč tenhle ten exponent zrovna, žádná z nich není úplně perfektní, ale každopádně je to v zásadě fyzikální zákon. Ty organismy nemůžou fungovat jinak. A nebo se jedná možná o poměr povrch-objem, tyhle ty měření nejsou moc přesný. Vidíte taky, že všechny tyhle ty tři různé metody vedou sice pokaždý k tomu mocněné funkci, ale jsou přece jenom trochu jiný. Možná se jedná spíš o ten poměr povrch k objemu, který potom by se dal vyjádřit poměrem nebo škálou s exponentem 0,66. A co my jsme, jako úplně poslední věc, co bych tady chtěla ukázat, co jsme chtěli zkusit, je, jestli to můžeme ještě posunout o kus dál, protože když udělám tetraploidní buňky, oni mají jenom určitou velikost, ale můžu se podívat i na něco dalšího. Takže jsme kombinací mutací, které ovlivňují velikost buňky a kombinací polyploidie a můžeme jít až k pentaploidům. Větší kvasinky neumíme udělat, ale pentaploidní buňky můžeme udělat. A tohle jsou jenom ty buňky, jak vypadají, jak jsou velké, takže tohle je už opravdu veliká buňka, musím říct. A na kvasinku aspoň. A když v těchto buňkách uděláme ten experiment s puromycinem a měříme translaci, tak vidíme, že tohle by byla ta ideální lineární dráha. Tohle je to, co jsem vám povídala až do teďka, ale po určité velikosti ty buňky prostě už nejsou schopné vůbec ten metabolismus nějakým způsobem udržet. I když mají
čtyři sady chromozomu. I když by měli ten genetický materiál na to v podstatě. A jestli je to proto, že nejsou schopní na tu velikost, na tu vzdálenost té buňce, protože na to jsou taky určitý teorie, že přece jenom musí, ne všechno může difundovat, že ty musíš nějakým způsobem ty věci dopravit buňkou. Nebo jestli se jedná o nepoměr mezi velikostí jádra a velikostí buňky, množství cytoplazmy, těžko říct, ale každopádně, co vidíme, když to ještě o něco dál tlačíme, ty změny velikosti, tak po určitým době tyhle ty buňky už rostou velice špatně a v podstatě nejsou schopní řádně metabolovat. A taky jsou nesmírně senzitivní k jakýkoliv inhibici translace, tohle to je haploid, diploid, triploid, tetraploid. Triploid a tetraploid jsou poměrně senzitivní, když nějakým způsobem inhibujeme produkci proteinu. Když ale uděláme ještě ty další mutanty, který to jedle, ten je ten hodně veliký, co jsem vám říkala, to už skoro ne, ty buňky skoro nemůžou růst. Jakmile ještě nějakým způsobem i malým ovlivníme translaci. A haploidní a diploidní buňka nemá v podstatě žádný výrazný problém. To znamená, možná na velikosti opravdu záleží, možná je to není jenom to množství těch chromozomů, možná je tam jenom určitá poměrně úzká a možnost poměru DNA k produkci RNA a produkci proteinu a velikosti buňky, co fyziologicky anebo fyzikálně může buňka vůbec vykonávat a jakýmkoliv způsobem se buňky dostanou z tohohle poměru, tak už ty funkce nefungují dostatečně dobře. No a to už jsme na konci. Množství proteinů v buňce je sice vyšší v polyploidních buňkách, ale ten relativní nárůst není lineárně proporcionální s množstvím sad chromozom. A kdybyste se z dneška pamatovali jenom tohleto, tak bych byla hrozně šťastná, protože tohleto doteďka vlastně opravdu vůbec nikdo neudělal tenhle experiment a my už v našich prvních experimentů víme, že to je to stejný u lidských buněk a je to stejný i u Arabidopsis thaliana. A myslíme si, že to je kvůli nižší aktivitě téhleté signální dráhy mTOR, která reguluje stabilitu TAP1. Určitě tam bude mnohem víc faktorů, my máme zatím jenom tenhle ten jeden, ale určitě tam bude víc věcí, co nějakým způsobem do toho hrají. A to vede ke zvýšení množství TAP1 a to blokuje expresi ribozomální RNA a tím snižuje produkci ribozomů a snižuje translaci. No a co vlastně tady chci říct, co si myslíme na základě těchto experimentů, je, že optimální velikost pro fungování buňky je daná, je poměrně úzká a je daná bez ohledu na počet chromozomů. Nemůžeme vlastně ty velké buňky zachránit tím, že by měli víc chromozomů, protože po určitý době prostě ty funkce nejsou dostatečně podporovány tou fyziologií buňky. No a to je všechno.